jak to jde? Jak se máš, jak se daří? Dneska pro tebe mám super video a jsou to filmové hlášky. Jsou to známé filmové hlášky, které ty znáš v angličtině nebo v jiném jazyce a já ti je řeknu v češtině. Jestli máš rád taková krátká, zábavná videa, tak sleduj Slouček na Instagramu, Instagram Slouček, a nebo jestli máš rád dlouhé spíš texty a tipy a triky, tak se přihlaš k odběru newsletteru na webu Slouček. Můžeš subscribe to newsletter nebo přihlásit se k odběru newsletteru. No a teď už, šup šup, jdeme na to. Winter is coming. Zima se blíží. Zima se blíží. Zima se blíží. And may the force be with you. May the force be with you. Ať tě provází síla. Ať tě provází síla. Ať tě provází síla. Ať tě provází síla. Harry! I'm coming in! Harry, jdu do baráku. Harry, jdu do baráku. Barák. Harry, jdu do baráku. This is Sparta! Tohle je Sparta. Tohle je Sparta. Tohle je Sparta. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Máma vždycky říkala, život je jako bomboniéra. Nikdy nevíš, co ochutnáš. Máma vždycky říkala, život je jako bomboniéra. Nikdy nevíš, co ochutnáš. Život je jako bomboniéra. Nikdy nevíš, co ochutnáš. A martini, shaken, not stirred. Protřepat, nemíchat. Protřepat, nemíchat. Protřepat, nemíchat. Precious! My precious. Můj milášek. Můj milášek. Můj milášek. Můj milášek. I'll be back. Já se vrátím. Já se vrátím. Já se vrátím. Já se vrátím. E.T. Home phone. E.T. phone home. E.T. phone home. E.T. phone home. E.T. volat domů. E.T. volat domů. I see dead people. Vidím mrtvé lidi. Vidím mrtvé lidi. Vidím mrtvé lidi. Nobody puts baby in a corner. Baby nebude sedět v koutě. Baby nebude sedět v koutě. To je kout. Tady. Baby nebude sedět v koutě. I am your father. Luku, jsem tvůj otec.
Luku, jsem tvůj otec. Magic mirror on the wall, who is the fairest one of all? Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo je na světě nejkrásnější? Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo je na světě nejkrásnější? Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo je na světě nejkrásnější? If you liked today's video, like and comment as much as you want. And if you want more of this material or information, go to our YouTube channel to the community part and vote for more. Okay? Super, tak měj se hezky, uč se česky a čau.